Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolut Card Collector a krásný večer a vítám vás u losování našich soutěží na YouTube, tedy o výher z boxu Upper Deck Extended 2020-2021. Je to hobíčko a je to vlastně za všechny odpovědi v měsíci květnu. Máme už 1. července, omlouvám se za to zdržení, v tom horku se hůř. Všichni pracují pomaleji, takže ale jdeme na to, o box samozřejmě nepřijdete a můžete se účastnit nových soutěží, vlastně ještě červnových, který můžete hlasovat nebo odpovídat na komentář, odpovídat v komentářích do 10. července a zítřka, kdyby mělo být zveřejněno další video na našem YouTube, budou potom soutěže už červencové. Jdeme na to, máme tady 9 hodin. Já tady napíšu, že losujeme. A přepnu si tady na krásné plné kolo a plné jmény. Je tam 225 záznamů, samozřejmě za každé video jste mohli mít jeden. A já to pětkrát promíchám, 3, 4, 5. A teďka jednou zmáčknu a ten, kterého tohle kolo štěstí, koho vybere, tak ten od nás získá box Upper Deck Extended. Takže jdem na to, hodně štěstí všem. Ruka napětí. A box od nás získává Lukáš Husnaj. Lukáši, velká gratulace a přihlas se o box, můžeš si to box poslat buď s nějakou zásilkou, nebo samozřejmě box pošleme i samostatný, pokud by si chtěl s tou zásilkou, to je pro nás příjemnější, ale není to žádná překážka. Moc ti gratuluju a děkuji za účast soutěžím vám všem a doporučím soutěžit právě ještě v červnových soutěžích, když se ještě stále rozhodujeme, co bude jako výhra, jestli hobbybox, dvě plechovky nebo tři blástry a od zítřka, jak jsem říkal, začínají soutěže červencové. Pak by byla i ideální nějaká soutěž k 1000 odběratelům, už něco plánujeme, stejně tak se blíží 2000 uživatelů na webu, všechno bude po víkendu v pořadu nebo o víkendu, myslím, že snad v neděli večer nebo ještě v pondělí, nebo až v pondělí, tak bude 22 minut a tam se dozvíte o plánovaných akcích více. To je ode mě vše a já vám ještě jednou děkuji za účast, mějte se krásně, ahoj.